Ahoj, dnes vás provedeme hotelem Karpačky v polských Krkonoších. Najdete ho v městečku Karpač, jen 1,5 km od lyžařského centra. Pokoje jsou tady útulné, mají televizi, Wi-Fi, koupelnu se sprchou a některé i balkon a výhledy do přírody. Ve wellness zóně můžete zajít na masáž, skočit do výřivky nebo se prohřát ve finské sauně. Vstup sem máte v rámci nabídky neomezený. A za příplatek můžete mít tuhle výřivku s výhledem jenom pro sebe. Masážní trysky jedou naplno, voda pěkně horká, to je relax. Ale nebojte, v okolí si přijdou na své i aktivní jedinci. A to i když není sníh, přímo v Karpači najdete několik bobových drah otevřených celoročně. I spoustu dalších zajímavých míst. Až vám po celém dni vyhládne, stačí se vrátit na hotel, kde vás v rámci polopenze čeká bufetová nebo servírovaná večeře. Hotel Karpačky je jako dělaný pro aktivní dovolenou. No, tak kdy vyrazíte?